Skyfy Kix, Margeo, vás u dalšího videa a hlásím se vám takhle na serveru Svakcraft. Svakcraft, já nevím, řekněte si tomu, jak chcete, ale jde o to, že. No, jde o to, že jsem chtěl vám říct, že jste naprosto úžasní a vedle mě je tady helper Marvex. Já tady zkusím na sebe pozdravte do videa. Ok. Už se mě tady, Musím ptá, jak se jmenuje můj kanál. A, aha, vidíte to? Jepi. Jinak lidi, chtěl jsem vám říct, že jste naprosto úžasní, že, má, že 165 odběratelů je strašně moc pro mě, je to pro mě čest velká. A ten speciál z těch 150 odběratelů, no měl jsem teda všichni jakože komplikace a už nejsou naštěstí. Takže za prvé mi nefungovala baterka do mobilu, za druhé mi mobil nechtěl přijímat wi a za třetí mobil mi blbnul. A konkrétně jako jsem rád, že... ne konkrétně, konečně jsem rád, že je to už za mnou tady ty problémy a že mám vám možnost nabídnout ten speciál těch 150 odběratelů. Rozhodl jsem se mezi třema sériema. Odhlasujete si normálně Normálně si odhlasujete pod do pod tím videem. Řekl vám názvy tři série a vy napište prostě název té série a berete jako hlasování. Jo? OK, první série. První série se bude týkat reakčních videí, že mi pošlete podcast na video, já na ně udělám reakci o čemkoliv, ale prosím vás, vyhýbejte se, prosím vás, nějakým těm slavnějším youtuberům, jo, žádný hejt, jakože nebudu. Když mi pošlete třeba nějaký trainotlap, tak to klidně rád natočím, jo. Dále. Další série se jmenuje Rady typy do Minecraftu Pocket Edition. Jo, normálně budu vám radit, co je pro mě nejlepší, co je nejlepší pro hráče Minecraftu Pocket Edition a tak, jo, ale, ale to, to vás fakticky nechám. Jo jo jo, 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 dej mi, dej mi vteřinku, pane bože, já tady musím něco odříkat, jo. další série se týká toho, těch, to, těch Minecraft Pocket jako jakože rád, že prostě vám poradím, co je nejlepší a tak. Dobrý, už odešel Marvex. Marvex si odcházej. Dobrý. A poslední série, to jsme úplně. Jo, herní fakta. Nebo něco takového, prostě ne, herní fakta neslova, ne, slova, ne, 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 fake, a to ani omylem, že prostě si najdu jako nějaký zajímavosti o hrách a řeknu vám třeba nějaký easter eggy v Doom 2016 a takový ty. Chápete to? Chápete? Já myslím, že jo, a my se přesuneme tady na ten Swagcraft server a ukážeme si tady něco. Ok lidi a ještě se umluvám, jestli tam musíte nějaký.... Drr, nebo... Drdrdrdr, jo, Já nevím, ten na movizen vyšla nějaká divná aktualizace, tak doufám že to opravej brzy. Tak a tady máme varpy, jo. Což so, je klikni po tajtou, jo to je... Jídlo. Jo, takže... Tam máte tady survival, shop, varp kino a takový ty, prostě pocket varpy warpy, jsou úplně něco jiného než na... Ahoj! Zdravím tě, květinko. Ahoj, květinko, jak se vede? Tak, dál co, co tady máme? Ahoj. Tak, a máme tady dále. Já si odskočím na kluky. Jo. Aha, jo, tak tady takovýhle kluky, wow, tady jdou na to nějak zvrta. A máme tady minihry. Což my si, jo, Seznamka, tady mají dokonce, já to já přeskočím na minihry. Tak, nacházíme si u miniher. A máme tady Skywars Color Match. A jo, máme tady jenom Skywars a Color Match. Tak, a jak vidíte Color Match, jako je funkční. Skywars si myslím, že taky. Tady máte i jedna versus jedna taky. Já myslím, že tady to si zaslouží jako vaši návštěvu. Tady to je jenom nějaká, nějakých pár věciček tady. Z toho serveru. A já teda doufám, že se vám nějak aspoň video líbilo, že budete hlasovat, nezapomeňte 100% hlasovat, jo, nezapomeňte hlasovat o ten speciál 100% obydatelů. Znovu vám zapakuju ty tři návrhy. Reakční videa, rady do Minecraft Pocket Edition a herní zajímavosti. Nebo, ne, já nevím, jak to teďka nazvat, jo, ale víte, co tím chci myslet. Oraz raz, dva, tři, víte, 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 co tím myslím. OK, takže já se s váma loučím a tím skifiky k smrze. z práci.